Musíš dát jíčko a tam máš dole pet. To do toho musíš dát. Do toho? No. Mně to tam ale nejde. Jo, aha, ono to je level 2. Co z toho hodil půl? Já to nic... Jo, ty Lex. Čau. Hej, počkej, tady něco je. To beru dom. Kubo? Kde já to je? 3 Lexy. Já, nemaď do mě. Promiň. Sorry, Peter. Ne, zabíjej mě, please. Já už nesmím ani jenom umřít. Jinak bych se zabil, jinak bych skočil. Počkej, já něco zkusím. Já skočím odsaď. Počkej, vystřelím si poslední fire. No krása. A teďka on. Kamikaze! Jo, zabil jsem se, jsem dobrý. Pojďte si někdo zaskákat na mém popele. Nebo tak ne, no. Tak ne, já už jsem se respawnul. Běžím k vám, kluci. Kde je? Já jsem umřel. Počkej, já nevím, kdy. On vůbec nemluví. Já? Ne, on. Trilex, aha. Trilexi, řekni taky něco. Trilexi, seš tam? No seš tam. Tak co je? Tak mluv nahlas, ty jsme tě neslyšeli. Trilexi! Jo. Ho, pěkně ty. Tak čau, kluci. Počkej, jo, to je to Rogal, o kterém jsem mi říkal. Trilexi, vidíš to? Čum na to. Já jdu za tebou. Čekej na mě. Koukejte, co mám za žrádlo. Já, ty jsi mě zabil. Mám. Nezabil, koukej, já, co mám za žrádlo. Co to je? Zabijím tě. Ne. Please, ne, Peter. Ty máš hrozně moc života. Fuck you. Počkej, ale kde je? Mluv, Trilexi, pro boha, mluv! Do prči, co mi tam za mnou někdo jde? Mluv, Ježíš. Jo. Trilexi, mluv! Mluv. Jo, počkej, toho killu. Mohl bych. Počkej, já někoho jdu zabít. Trilexi! Jak se teleportuje? Kluci, neví někdo, jak se teleportuje? Jo, počkej, toho zabiju. Ten je ještě skoro down. No? Nebo je online, ale nechci. Jo, zabil jsem ho! A právě skáču na jeho popele. Sakra, musím. Trilex! Halo, obsazeno. Trilex, co je? Co je s Trilexem? Ale, kde jsi? Já? Počkej, tak já si tě najdu. Jo, to budeš ty asi tady to. Jsou tam 2 sestry. Já jdu k Trilexovi. Jo, to jsem Trilexi, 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 Trilexi. On tam prostě není. On to asi ne. Hej kluci, už točíme skoro 45 minut. Tak až to bude mít 3/4 hodiny. Hej, už ti taky volá? Yes? A co Peters? Co to sakra? Sorry za ten Skype, ono to nějak blbne. Halo? Hello? Trilex? Omlouvám se, teď to bude takový špatný.
Jo. A co? A co Trilex? Trilex? Halo? Petře? No, Jo. A co Trilex? S tím je co? nějak do toho mikrofonu dobře. Je hrozně to... Co? No takhle. Co? Takhle. Takhle mluv. Kuba, jdi po mně. Zaví ho. V pohodě ne. Jo. Ne, ale proč nemluví? Právě. Počkej, já mu zkusím zavolat. Bez Skypeu jako. Pačus? No tak, hej, neschazuj mě. Ne, nemluv takhle, jak teď mluvíš. Jo, promiň, já mám moc blízko mikrofon. Už je to lepší? Dál. Hele, někdo jde, tady někdo jde. Kde? Jdem ho zabít. Je někde pod námi, ne? Já teda Kubíkovi volám. Sorry, Trilexovi volám. Já nemluv zas takhle, jo? Hej, no, Ale vy to musíte ukončit. proč? On to znova. Proč? Proč? Nine? Ne, kámo, to těžko. No musíme. Proč musíme? Protože jinak už spolu nebudeme moc mluvit. A jako proč? Co je? Co ti je? Co se s tebou stalo? Ne, vypadne na chvilku mikrák. Aha, a už to je dobrý? No, Tak jo, mělo by to být. no ale už je to v pohodě. Hej, Peter, zdávej, bacha. Těky, taky vlátím. Počkej, nech mě ho dozabít, please. Ty Lexi, tak co? Halo? No, No, takže už ti to jde? Tak nás nějak zase spoj, please. No vy to musíte ukončit ten hovor. A zase mi musíte zavolat. Aha, tak jo, tak já ti zavolám. Nebo Petr ať ti zavolá a potom nás spoj, jo? Jo. Tak jo, to máš. jo, musíme to ukončit, fajn. Petře, musíme to ukončit, na chvíli. Jo. Kuba nás zase spojí, tak čus. No, můžeš. Trilexi, můžeš. No tak můžeš. Co může? Já ti teda jdu volat. OK. Jo, on ti už volá on ti už asi volá Petr. OK. OK. Už ti to jako něco píše? No, Dobrý to. Jo, tak já to ukončím na mobile. Čus. Slyšíte mě? Jo, v pohodě. Jo, dobrý. Hej Petře, a jak jsi udělal to rogalo? On si to koupil. No kde jsi to koupil? U vesničana. Počkej, já to zkusím taky. To musíš Gčkem, kámo. A to nemáš. Ještě. Já si to koupím. Hej Peter, zdáš mi to na chvíli, půjčíš mi to. Ne, to musíš... Ne, počkej, já to chci taky. Ne, to musíte mít něco vyzkoumaný. Aha, a jak se to vyzkoumá? Dolevou. A Hele, máš na to ten papírek na vyzkoumání? ne, jako... Vy si to musíte vyzkoumat. Hele, dáme si vy dva proti mně. No, jen to vyhraješ. Hej, tady někdo jde, pojď ho zabít, Petře. Já to vyhraju. Bacha, Peters. Ty orku jen. Ty jsi to mi najednou zmizel z mapy. Ty jdeš od nás. Jo, ty jdeš od nás. Bacha, Peters, on do tebe jde. Nebo on Peter- je sem... Peters, jdi pryč, já zabiju. No, Kuba, běž rovně. Já vás vidím na mapě. Jau. A ping, a uí. La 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 la. Tak jo, já už toho nechám, zabij si ho. Ale poslední, Petra! Tak a poslední ráno nech mě, prosím tě. Já ho chci zabít. Nine. Oh. Tak pojď. Já ho nemůžu zabít, Proč ne? protože já ho mám nahoře. Je to ale jednička. Hej, počkej, mě to vůbec neukazuje, že by to ubíralo. Jenom Kubovi, ne? Ne, já mu můžu taky ubírat. No dobrý, už mi to ukazuje, že mu to ubírám. Sakra, mě něco. Orku, pojď do nich.
Já nemůžu. To říkám tomu druhému. Aha, on je to vlastně human. Já prostě viděl zelený. Tome. Co? Ne. Já prostě viděl zelený, tak jsem si myslel, on leží. Hele, tamhle jich je. Počkej, Tome, nech ho zabít mě. No tak já mu dám ještě jedno. On skočil dolů. To je vůl. On skočil dolů. My jsme zabili Kennyho párkrátě. Já? My? My nikoho nezabili. Zdrav. Sakra. Já mám. Je to za mnou. Tak počkej, kde seš? Jo, už tě vidím asi. Plivnu vám tam oheň, kluci. Petře, uvidíme se nahoře. Hej kluci, už to má skoro 3/4 hodiny, tak až to bude mít 3/4 hodiny, tak to ukončíme, ne? Jo. Já umřel. Ne, mám ještě 5 života. Já se vyluju. Vepříku, počkej na mě. Ty jsi mu řekl Petříku, vepříku. La, ty mě netrefíš. Petříku, zabij ho, prosím. Ježišmarja. Já dokážu něco, co ty ne, já jsem nesmrtelný. Jak to? Ježišmarja. Co? Počkejte, já jdu za váma. Jo, vy jste tady dole. Ne. No, jste 4 roky. Pojď sem. Kam, kde jste? Jo, já už vás vidím asi. Jo, teď jste. Hej, Peťo, nech ho bejt. Hej, počkej, nerespawnuj se. Ty to je vtipný. No, sakra. Tak počkej, kde pak se s nám nespawnul? Tak jo, už tým ne. A já jdu na druhou stranu. Ježiši. Hej kluci, už to mám 3/4 hodiny. Tak už to asi ukončíme, ne? Ano. Tak jo, my se s vámi loučíme. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, můžete dát like nebo odběr. Můžete odebírat i Trexův kanál. Samozřejmě. Já vám ho možná dám do popisku. No, škoda, že Petr nemá kanál, na který nahrává videa. Ne, zakrát tam nevlez. No a tak tohle už bude teda. Počkejte kluci, jdem k sobě, dáme si selfiečko. Já si to vyblízknu, pojďte. Počkej, hej kluci, stopněte si vedle mě, já si tady vyblízknu. A ukážu to ve škole. Kluci, pojďte vedle mě. Ježiš, Petře. Jak je z toho rogla sunda. Kluci, please, kluci, dáme selfiečko. Tak jo, tady se postavit tady. Jo, pojďte si kouknout tady. Já nás blízknu. A všem to ukážu ve třídě. Tak jo. Blik. Dobrý, mám to tam. Ne, ještě jednou. Jo, ty jsi vlastně pil, aha. Tak počkej, tak ještě jednou, moment. Tak. Blik. Hotovo. No, tak ale tohle už bude opravdu všechno z tohoto videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete hodit like. Pokud ne, dejte stejně like. No a já se vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím, kluci, pojďte se soubnout vedle sebe, ať se rozloučíme spolu. Loučí. Dobře, tak prostě já se s vámi loučím, oni se s vámi loučí. Taky pozdravte, Tylexi, Petře, pozdravte. No. Ne, nezabíjej mě. No, prostě čau.